kameru právě, aby to šlo do toho počítače, no. Na to bude vidět, no. Tady takhle nevidím. Jo, teď to je, pomíně. A co teda u toho pociťujete? Takový jakoby mravenčení. Ano, jako chvilku mě bolo jako břicho, jo? Že už jakoby, kdyby dělal sklapovačky, tak že už jako nemůžu. A to povolilo a už vlastně, jak se to zvyšuje, tak už je to v pohodě. Jo.